Stárek paraďáku, já vás vítám u dalšího update videa ze hry Shakes and Fidget a dnes si ukážeme novinky z letního updateu, který vyšel oficiálně včera. Hlavní novinkou jsou letní questy, pak je to dalších pár bug fixů, jeden nový item, no a pojďme se na to podívat. Pokud chcete další update videa, tak samozřejmě zanechte like. Update je nazýván letním, i když nic letního neobsahuje, ale chápu, že ho nějak potřebovali nazvat. A my se pojďme vrhnout na ty novinky, přičemž největší novinkou, která přibyla tento update, který vyšel oficiálně 18.7.2018, jsou nové denní úkoly, které se vám začnou obrazovat už od levelu 10 v hospodě. Je to ten novej nenápadný plakát s růžovým zajíčkem. Když na to kliknete, zobrazí se vám tabulka pokaždé s novým jednoduchým úkolem. Vždycky je tam něco jednoduchého, jako například vylepši si xkrát tento stat, anebo rozeber 5 věcí u kováře, což je nemožné, protože vás to nenechá rozebrat 5 věcí a píše vám to i potom, co jste rozebrali jenom 4. A poté, co to splníte, vyzvednete si odměnu a plakát zase náhodou zmizí a objevíš se až zítra. Není za to moc zkušeností a pořád se neví, jestli se to třeba bude nebude nějak násobit, když jich dokončíte víc. Zatím tam není ani žádný achievement za to, že jich splníte nějaký počet, takže zatím je to dost zbytečný. Možná, že v tom levelu 10 za to máte dost zkušeností, ale rozhodně, jestli máte level 300, 400 a tak, tak za to vůbec nejsou dobrý zkušenosti. Pak je tu ten nový předmět, což je Quicksand Glasted Bag, neboli v češtině netrpělivé hodiny z rádných písků, balení po 10. Nevím, jestli se to tak přesně jmenuje, zatím jsem to nenašel, pokud jsem se vám sem hodí screen. Myslím si o tom, že je to skvělá věc, budeme mít zase víc z rádných písků, rozhodně to bude parat míň, ale je dobře, že to přidali. No a další novinkou je to, že důl na zlato produkuje dvakrát více zlata, což je fajn. Do deška to bylo fakt jako dost špatný, nebylo za to vůbec nic, teď je to aspoň o něco lepší, takže ty doly budu zase vylepšovat. Válečníci, průzkumníci a magové získávají dvakrát větší bonus nad drahokamy. Je to kvůli tomu, aby vykompenzovali asasinu v extra slot, který získal díky tomu, že měl dvě zbraně. Takže je dobře, že to zase trošku víc vyrovnali. Dále opravili vzácný problém, který vás nenechal sledovat cechovní bitvy. Cechovní bitvy již neukazují nic, co odhaluje výsledek dalšího boje. Útoky pevností, opravená chyba, zobrazení očekávaných zisků. Nejlepší hráči na serveru nyní získají plný věhlas a duše za bitvy v podsvětí a pevnosti. Nově smazaní hráči zmizí ze seznamu přátel nejpozději za 24 hodin. Úrovně hráčů v seznamu přátel jsou aktualizovány jednou denně. Speciální znaky pro nové hráče a cechy už nefungují. A nakonec nová loading screen pro všechny aplikace. Bonusem je, že Shakes and Fidget na Instagramu k tomu napsali, že tady ta fotka je z nového Shakes and Fidget Remastered. Je tam zase vidět to krásné rozlišení. No a to je všechno z letního updateu, z letích novinek. No a ještě se vyjádřím k poslednímu update videu. Pokud jste neviděli mé vyjádření, kde jsem se vyjadřoval hned v dalším Shakes and Fidget videu, tak ten update má být tenhle rok ty mezinárodní cechovní bitvy a bitvy těch hráčů mezi celým světem vyšly, normálně to můžete najít, akorát je to špatně zapracovaný do designu, ale aspoň část toho updateu vyšla a remastered by měl být ještě tenhle rok. Tak to je pro dnešek všechno, mně osobně se tenhle update docela líbil, nemohli na tom nic kazit, denní úkoly se hoděj, není za to moc zkušeností, ale jako v pořádku, maximálně trošku zhoršili toho asasína, ale můžete mi napsat svůj vlastní názor do komentářů, rád si to všechno přečtu, pokud chcete další update videa, zanechte like, můžete video sdílet, aby všichni věděli o tomhle menším updateu, no a zase někdy příště, čau čau.